Takže čau lidi, já vás vítám u mého nového videa a tentokrát to bude ze hry u mé nové série a bude to ze hry Badland. Tato hra je docela populární, tak jsem si řekl, že by jsem si ji mohl zahrát a určitě ji všichni znáte. Takže jdeme na to single player. Už jsem to zkoušel, teď jsem si to stáhnul a teď jdu na 4. mapu a doufám, že se nám dneska nějak bude dařit. Omlouvám se, jestli se to laguje. Ale jestli ne, tak to je OK. Tak, teď jsme se zpomalili, dobrý. Teď nás to zase zrychlí. Jak to letělo za náma. Já jsme to nechytli. Jak teďka by měly vycházet videa celkem častějc. Takže budou nový videa, těšte se. Fakt se omlouvám, že dlouho nevyšlo video. Neměl jsem moc času a musel jsem taky hodně jakoby dělat prostě věcí a tak, chápete, znáte to. Tak nemohli moc vycházet videa, ale teď mám hodně času, protože je konec školního roku, takže budou prázdniny, takže jako budou nějaké oslavy, takže se můžete co těšit, budete se cvachtat v bazénu a já se tu teda soustředit na hru. Když já tady nemůžu, ne. Dobrý, dostali jsme se z toho, že to je hlavní. Tam na nás týpci vykukujou nenápadně, fakt. A dali jsme to super. Že ta mapa je down a mohli bychom se vrhnout na další. OK, jsme na 5. mapě, nebo kole, bych řekl. A jdeme teda na tom, tady musíme asi spadnout. Jo, pěkně jsem to odhad. Už jsem to fakt dlouho nehrál, mají to i nějaký kámoši ze školy, tak to hrajeme často, hrajeme multiplayer. Takže to fakt užíváme a baví nás to, tak jsem si to stáhnul. A taky mě to baví hrát. Teď jsme přišli o jednoho našeho klona, ale nevadí. Žijem. Tak dobrý. Teď si to trochu zrychlíme a zmenšíme. Kámo. Pojď. Pár nás zemřelo, nevadí. Tak, teď se trochu zvětšíme. A to zrychlíme. Damn. Bacha. Týpek ještě žije, i když se nebudou... Ne! Chudáci kluci. Ale furt se nás držej. Což je dobrý. Držte se. Ještě tam nějaký týpci mají. Ještě se držej. Ty kráso. Tak to je hustý. Komu? Pojď. Ne. Jsme tam byli na spaní, ale nevadí. Máme checkpoint. A jsme zrovna u toho, takže v pohodě, takže to dáme v pohodě. Teď se zmenšíme. Tak si jdeme dolů. A rovnou jsme to dali, takže v pohodě. 5. mapa je up down. A jdeme na další. No thanks. Již nějaká reklama. Ježišmarja. Můžete se ho když tak přetočit. Jak to nevím vůbec, co je za hru. What? Kámo. Megapolis. Ježíš. Šmarja. OK. Jo, dobrý hrajem. Jdeme na 6. kolo. A vypadá to, že nás tady bude ze začátku hodně klonů. Takže budeme mít hodně bratrů. Bratříčci, postaňte. OK. Tak pojď dolů. Jo, dobře. Zaprvé jsme to ještě tady nahoře. Tyjo, my jsme tak pidi. To tak to bylo. Tak co řešit? Jak možná někdy budu točit i na počítači nějaký hry, tak se těšte, ale teď by měly vycházet videa častěji. Tak pojď. Jo.
Odbouchli jsme to, super. Tady něco nahoře letělo. Nebo se mi to jen zdálo? Tak jo, tady je bomba. Super. Tak pokračujeme dál, další bomba v pohodě, easy. Jak se to vždycky rozletí, ne? Tak, teď se zmenšíme. Ne, my jsme to nechytli. My jsme zpomalení. Nesmíme si ji dotknout. Ty my jsme strašně velký, ne? Dobrý. Přežili jsme, počkat, to se tam nevejdeme teda. Ne, my se tam nevejdeme. Kamu, já se tam vešel. Tak to what? To jsem jinakší. Ne! No nevadí, tak jsme se přes ty dráty nebo větve nedostali. Teď nás to úplně muslo. Tak to je OK. Tak tohle je OK. Tak dobrý. Tak jsme tady. Jo. Super. Ne, šel. No, tak jsem to pokadil. Tak nic. Měli jsme jít horem. Uvědomil jsem si to až potom. Tak jo, musíme. Jo. No a teď se tam fakt super nevejdu. Ach jo. Musíme po jednom, nebo... Jo, tady dole jsou ty... Tam dole jsou ty zmenšováky, tak někdo tam musí jít a někdo musí jít nahoru. Tak jak to udělat? Tak pojď, tak zmenšíme se. Jo! Takhle to má být, yes! Tak jsme to přišli. Jak tohle kolo je fakt jenom o těch bombách, který nás boostnou. Please, že správná cesta horem. Prosím! Ne! Fakt super, hej. Teď vidíte vykulený oči. Jak se zvětšili, ne? Jak ještě budu točit chvilku, už to asi ukončíme, až dohrajeme tohle kolo, jinak musíme jít teda sem dolů. Když to říkám správně, doufám, že to uzvednu s kámošema. A ne! Musí nás být hodně. A nesmíme moc je sebrat, ne. Tak to bude těžký, ale... Musíme horem. Ne? Počkat, jak to vlád. Není to tak, že zase někdo musí jít jakoby horem a dolem? Asi jo. No. Ne! To si až srandu! Já to nedal! Tak to ne. To ne. Dobře. Ne, jsme zase moc... Ne, jsme malí. Dobře, jo, dali jsme to, super. Tak to je hodně nebezpečný. Třetí bomba. Down, ještě čtvrtá, pátá, šestá, sedmá. Ale je to down. Tak já si myslím, že pro toto video by to mohlo stačit. Točíme už 9 minut. Jinak je to moje první video z této série. Budu točit další videa z Bloodland. A dejte like, odběr a pište do komentářů něco o té hře. A OK, já si myslím, že to stačí. A někdy zase u nového videa. Takže čau.